Takže čus lidi, vítám vás u dnešního videa. A jak můžete vidět vpravo nahoře, mám 135 gemů. Jsem s dovoleným, koupil jsem si za 39 gemů je prostě powery na Bastra. Takže ho dáme pak na 11 společně. No jo, vlastně já nemám teď ty koiny, no to je jedno. A s nima budeme dělat. Neby tohle dělám magoři, jo? Že by si koupili tohle, ale... Já bych si chtěl koupit tady toho Elprima. Ne, nechci. To jsem si dělal srandu, ale teď jdeme k věci. Vy víte, co je tohle za player ikonku? Vy víte, co je tahle druhá player ikonka? No teď si tam dám Bastra, jo, to. Ale je to Squeak. It's gonna be a trip. Já bych je chtěl koupit. Takže dejme nejdřív na Janet, jo? Watch the birdie. Takže 3, 2, 1. Jasku jsem si přál. Hezký skin. Podle mě nejhezčí skin zatím. Tak, vyfotil jsem si to. Obstejpen. Kolik mám gemů teď? 106? Jdeme na Squeaka. 3, 2, 1. Yes! Yes, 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 yes. Hezký skin. Ten Ghost Squeak je lepší, ale chtěl jsem je takhle vzít, aby jsme je prostě měli. Ale to dost nový mapy teď. Ale poslouchejte, co budu mluvit. Tohle je hustý pin. Pěkný skin. A teď jdeme na to Squeaka. Máme tady skin Sorbuden Squeaku, ale tenhle je hezčí. No, tenhle si to necháme. Tady dáme třeba ten tleskající. Sem si dáme ten novej. Tak. Hezký skin. Jsem fakt rád, že jsem si to takhle domluvil. A my si za ně jdeme zahrát. Dáme duo. Tak jako první půjdeme za tuhle Janet. Dejte prosím tady like, asi to bude nová série, utrácím dobrovka, jo? Ne, co mě to trochu bude sýkat, jo? Jsem zdovolený a když od někud přijedu, tak mě to trvá, když se to načte, ale tentokrát to funguje normálně, Wi-Fi ne. Teď Janet budu hrát o hodně víc, to je jasný. Sorry za lagy, ale co to zkušte i. Come on. Ne. Aha. To je super, no. Tam je někdo doletý nebo nahoř. Měl by být tady někdo dole. Aha.
Aha, to je i bas. Tak to jsem neviděl. Do Squeaka se zahrajeme příště, jo? Takže pokud se vám toto video líbilo, já vím, je krátký, ale prostě najdete. Pokud se vám toto video líbilo, dejte určitě tady like, odběr, zvoneček. Ještě se otevřeme gaming a rozloučíme a Bigbox. Nic nepadlo, ještě ani Star Power tam nám nepadlo. Pak ještě dva gemíky a jdeme mi 39. Tak jo, doufám, že se vám toto video líbilo. Dejte určitě like, odběr, zvoneček. A zatím, čus.